už tam nemá, že bych to točil. No, už kdo by? A Koršunos. Kdo? Dá, noha bolí. Do piče. Dobře, bych chrál. Vypadá, kocky, kocky. Nevím, ty drží, ale kocky, kocky. Jo, no, a jo, co máš dělat, vole. Tak myslím, že v tom UFC, vole. On tam prostě dával ty granáty do té hlavy a ty tam, počkej, počkej. Tak jak si naskočí tím flying knee a ty kocky, kocky. Já nevím, že se to jako v pohodě tady to. Ale jo, dávaj jako chápu, vole. Já ti dám, kámo. To je prostě... Pocky, svrkat kuličky, pičo, jestli ti to bolí, vole. Pockej, pockej, jo, pockej. Jo, vole, počkej, to bolí. To je mrťáně, když ti tak je... Tak to utáhne přes ty doleně, vole. Někdy jsem třeba prostě... Pesky! Ta byla hodně, kámo, tomu. A druhá! Jak by si byl tý falešný zóně, protože tam střílel, ty věci tam prostě mířu tím glukem do poletky. Ej, počkej, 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 podívej si to, tak? No, vysvětlej, dej to tím tomu kolem. Vysvětlej, dej to tím tomu kolem. Vysvětlej, dej to tím tomu kolem. Tuž! Tuž! Počkej.